Sbírám figurky slonů a hraju na kytaru. Pěstební dělnice. Čau, já jsem Adam a hraju na kytaru. Ne, to nechci, kámo, takhle. To je takový úplně jak AZ quiz, viď? Hraju na kytaru, kapela Pilot. Co kromě hraní máš v kapele za funkci? Vrchní gastronom a gastrofil. Vedoucí zásobování. Na který jídlo, který umíš uvařit, seš nejvíc pyšnej? Tikka masala. Fantastická. Oblíbený song od nás. A půjdeš to ty. A kus zaspívej. Unizono. Beautiful. Tři oblíbený hudební interpreti? Oasis, Arctic Monkeys, Eric Clapton. Nice. Jimi Hendrix. Oblíbený kytarista. Jedno. Jimi Hendrix. Oh, okay. Při čem nejtrapnějším tě přistihli rodiče? Když jsem se učil hrát na kytaru. Umíš zahrát na pozou? Kdo je tvé celebrity crush? Matthew McConaughey. Ne, to je tka. Dodávka. Chlast. Pivo. Chlast. Víno. Pilot. Romantika. Paštika. Bruselská. Billie Eilish. Okurky. SpongeBob. Okurky. Co bys chtěl zkázat fanouškům? Že je máme rádi. Tady, takhle. Dobře, tak ještě jednou.